mi dovolte se před posledním účastníkem trochu rozněžnit a jenom upozornit na jednu historickou maličkost, za což mě paní Burešová nemá ráda, protože já vždycky při tomhletom vyprávím ten příběh o tom, jak její manžel, který nastupuje teď, stvární představu vesmíru trochu jinak než ona sama. Si to představte, žijete ve společné domácnosti s odacím listem se jménem Burešová. Ona je druhá vicemistryně světa v bodypaintingu. On je trojnásobný mistr České republiky v bodypaintingu. A jste doma a bavíte se o tom, ne co budete vařit a tak, ale jak budete v Bratislavě soutěžit proti sobě na tom pódiu a kdo bude lepší. Tak teď vám pan Lukáš Feniks Bureš předvede a zakončí dnešní vesmírnou etídu. Prosím. Chci představit porotu, která měla dnešní den.